A tohle to je další. Kdo bude vedou dubene, ty vole? Bude, tam půjdeš. A se zpěrem, ty vole, fakt vás, ale co nezbavíš? Pošlu fandovi, vole, jako důkazní materiál. No tomu to pošlu, vole, my tady mluvíme. Děkový dupy, den před zápasem, to je krásný. Den před zápasem, hráč do rostu pije jak duha. Pí? Natáčí mi Honzo, kurva, do píči, vole. Už to má půl minuty. Já jsem nebyl, tak já bych mohl Honzo, kurva, ani do píči, vole.